Takže nazdarom moji citronkové a limeťáci, všechny vás vítám a zdravím u dnešního videa, dneska máme Valentín, takže hlavně co, nezapomeňte koupit své drahé polovice něco dobrého na zub takzvaně a my se jdeme pustit do dnešního videa, jako první se podíváme na vyjádření přítele, nikoliv Adély, ale přítele Shopaholic Adél, potom se následně podíváme na dnešní krátký valentýnský záznam streamu naší Adélky a potom se přesuneme zpátky v čase a podíváme se na včerejší záznam streamu, takže jo, moji citronkové, nebudeme to zdržovat a jdeme se do toho pustit už takhle hnedka ze startu, tady vidím nějaké aplikace, pravděpodobně tohle bude tady ten iPhone 15 od naší Adélky, protože tady vidím nějakou ikonku aplikace sociální sítě lomeno práce. Sociální sítě lomeno práce, tak to je dobrá složka aplikací, každopádně já bych čekal, že tu aplikaci toho TikToku naše celebrita bude mít v hlavní nabídce mezi těmihle čtyřmi aplikacemi, které samozřejmě co používá nejčastěji. Ahoj lidi, chtěl bych se ke všemu vyjádřit a vydat prohlášení, budu rád za sdílení, ať se to dostane všude, jelikož se už nebudu k ničemu vyjadřovat. Prvně o mě jsem Josef, bude mi 35 let, jakoby týpek říká, že se jmenuje Josef, předtím říkal, že se jmenuje úplně jinak, jakoby nejsem si jistý, které je jeho pravé jméno, ale dobře, říká, že je Josef, tak mu budeme říkat Pepa. Bude mi 35 let a za svůj život jsem měl 3 vztahy. První 8 let manželství a to šťastně už v 19 letech, potom 6 let nemanželský vztah, ale tam už byly i problémy při rozchodu a poslední vztah byl s tou holkou, co napsala ve skupině, že mě údajně vyhodila, ale já od ní odešel, protože to byla jen pomsta od ní za ty boty, staral jsem se o její dítě a ona pak vydala omluvu, že jsem se o ně staral a neříkala tam, že jsem s ní tahal peníze, ale to nikdo neřeší, byly pro ní ty boty, ale nevzala je ani jednou na sebe. Kdyby je nosila, nevzal bych si je zpátky, ale uznávám, že když byly úplně nové, tak jsem je chtěl dát Adéle. Takže Adélko, aspoň se nemusíš obávat, že z těch botů chytneš po té bývalé přítelkyni nějakou plíseň na své nožičky. Proto jsem jí řekl cenu a řekl jsem jí, že to byl původně dárek pro jinou a nevyužila to, jakože tohle je fakt jakože hodně zvláštní. Já kdybych nějaké holce koupil nějaký dárek, ona by ho nechtěla, nebo bychom se rozešli, tak mi přijde hodně jakoby takový zvláštní si ten dárek zevrat zpátky a potom to dát jakoby nové holce, jako já nevím no. Jinak, co se týče podnikání a mojí práce, mám své studio a jsem programátor, dělám aplikace na mobily. Takže Adélka si našla normálně nějakého šikovného programátora, takže to bych nečekal. Makléře už nedělám a také hraju na saxofon, jakoby nevím, jak to souvisí, že hraj na saxofon s tím, že dělal makléře a s tím, že programuje, ale jakoby asi taky jakoby si tím takzvaně přivydělává, nebo nevím, co tím myslel. Nevím, proč se o mě píše, že jsem podvodník a tahám z žen peníze, vždyť většinou mě chtěli zlatokopky na seznamce a tahali ze mě peníze, jak zjistili, že jsem hodný, když jsem byl sám, měl jsem seznamku cca měsíc ověřeným profilem, jakože já nevím, Amir včera tvrdil na tom streamu, že údajně ještě včera tohohle týpka viděl online na Badu, takže nejsem si jistý, jestli nám nekecá, protože jestli opravdu chodí s Adélou a vedle ní prostě leží v posteli a takhle má puštěný telefon, jakože Adélko, jak se máš, no jo, spínkej a tam jakože má otevřenou aplikaci na seznamku a vypisuje tam dalším slečnám, tak jakoby to je trošku zvláštní. Nepsal jsem žádným ženám, co se píše a žádný důkaz neexistuje, dokonce jsem byl na policii, jestli s tím dá něco dělat, bohužel mi řekli, že jsem s tím měl počítat, když mám veřejně známou holku, jak jsem to říkal, prostě když kámo jdeš chodit se Shopaholic Adél, tak si musíš uvědomovat, že zkrátka to bude mít i nějaké mouchy a takzvaně stínou stránku věci. Takže prosím všechny údajně podvedené ženy, ať se přihlásí, počkej, co píše dál, ať se přihlásí na policii, nikdy jsem Tinder neměl, ale jinou seznamku, proto prostě to začala psát jedna žena, další se chytili, mám svůj majetek a kdyby ho získal podvodem, tak už dávno sedím, Adélku mám rád z několika důvodů a dřív jsem byl jeden z těch, co ji podporovali, aha, takže opravdu v minulosti asi týpek chodil na streamy naší Adély, dokonce Amir říkal, že s Adélou několikrát tenhle ten týpek asi 4 roky naspátek streamoval a ničemu jsem nevěřil,
všemi vysvětlila a dává to smysl, je moc hodná, laskavá a toho si vážím a vše jí vracím, nechtěl jsem po ní peníze, ona ani ode mě, pořád si říkáme a smějeme se, že se nemáme kvůli penězům, jak se píše, a protože si to navzájem i nevědomě dokazujeme a je nám spolu dobře a hodně lidí to nechápe, já byl nějakou dobu sám a holky mě tolik nechtěli a když už tak ze mě tahali peníze a Adelka to nedělá, konečně normální ženská, co si všechno váží a dokáže mi každý den, že se chce změnit a já jí pomůžu, aby jí bylo líp. Děkuji za pozornost a mějte se hezky, nebuďte zlí a nevěřte všemu. Počkej, Adelko, nepřetáčej to. Nebuďte zlí a nevěřte všemu, nejste přece ovce, moje rodina a kamarádi vědí, že píšu jen pravdu. Takže OK. Takže tady vidíme nějaký odkaz na Crazy Eye Studio na Facebooku. Zdravím všechny ve své skupině, jmenuji se Pepa a zabývám se tvorbou 3D modelu, animací, programování a všemu, co patří do tvorby her. Takže náš Pepa je takový programátor, který vytváří nějaké hry. Takže jo, tohle tady bylo vyjádření našeho nového přítele Shopaholic Adel. Za mě osobně tohle byla ta nejdelší věta, jakou jsem v životě četl, ale nějak jsem to zvládlo přelouskat. Každopádně, jak říkám, jdeme se podívat na dnešní krátký valentýnský stream. Já potřebuju text, lidi. Vidíme tady Adelku a její nablízkanej MacBook, jinak moji citronkové, pokud jste si všimli, tak já také dneska jsem si dal takovou, řekněme, valentýnskou barvu a nastavil jsem si můj mikrofon na růžovou barvičku. To prostě fakt nedám. Já se omlouvám, ale bez textu to Áďa prostě nedá. Je, děkuju za růžičku. Bez textu Áďa ani ráno. Jdem si dát textíček. Počkej, ona fakt bude zpívat nějakou valentýnskou jako píseň. Jinak Adelko, dneska je Valentín, víš co to znamená, že by tě ten tvůj mohl třeba požádat o ruku, takzvaně zásnuby, co? Nějaký prstýnek zásnubní, no? Uvidíme, necháme se překvapit, jestli takzvaně Adelka dneska dostane takové menší překvapení od svého přítele. Jdeme na text, děkuji všem za dárečky. Jdeme na dárečky. Držte asi ty vlasy. Urobím jakože jinak. Urob si, Adelko. Vydržte, já si udělám takový speciální účes si udělám. Speciální účes. Áďa si pro vás udělá speciální účes. Jasně. Ukaž to. No a jo, ty seš ale kočanda, dneska na Valentína, to bude pořádná jízda večer. Děkuji za dárečky. Správně. Pěkná barva vlasů. Ahoj Lu, ahoj kočko, to je dost taky, že se zastavíš. Lu. Jsi barvila sama ty oranžový vlasy. Lu, děkuji. Adelko, obarvila to úplně. Už parádně. Viac nepadám, aj keď nepoznám liek, na každou bolest hledám. Když ma objímaš, som ráda, že ťa máme. Pardon, já to musím dát znovu, já jsem spletla text. Omlouvám se, spletla. Spletla jsem text. Pardon. Vždy, keď si pri mne, už viac nepadám, aj keď nepoznám liek, na každou bolest hľadám. Keď ma objímaš, som ráda, že ťa mám. Máme to všetko, tak čo viac chýba nám? Úsmiech máme v páry, keď sa stretneme, žary, černobíly, svieti, ty si môj Ken a ja som Barbie. Bez teba je môj svet prázdny, bez teba som ako ten prázdny, ty si boj a ja som trojný. Takže citronkové, tohle byla taková zamilovaná písnička hezky k Valentínu a my se jdeme přesunout na poslední část tohohle videa a to, že se podíváme na včerejší 13.2. večerní stream na TikToku. Olivko, děkuju moc. Počkej, Olivka je zpátky vlastně, jo. Olivka celou dobu čekala, jak se s Adelkou udobří, protože co? Protože bohužel Adelka jí nedala příležitost, protože se kamarádila s Amirem, ale teďka Amir takzvaně odpadnul, to znamená, Olivko, otevřelo se ti místečko, může být zpátky nejlepší kamarádka Adelky. Olivka je pěkně, jakoby to, jak se říká, kdo má trpělivost, tak se dočká odměny, nebo jak se to říká, děkuji. Tak nějak. Já se teďka dělám véču. A mě svědí noha.
Harelka vaří? Jinak pracuji moji malonkové na dalším takovém sestřihu, nechci ještě prozrazovat, o čem to bude, ale předpokládám, že nejpozději do pár dnů by to mohlo vyjít. Počkejte si, bude to pořádně bombastický. Děkuju za dárečky, děkuju za lajky, děkuju za sledování, děkuju za sdílení, za všechno, jste moc zlatý. No, už mi to tady to. Už mi to tady padá. Už to strká do huby. Co? Takzvaná koštovačka. Duhová vílo, vítej u nás. Vítej, vítej, duhová vílo. Vítej, vítej, vílo. Čepička. Ježíš, děkuju za čepičku. Děkuju. Já taky mám čepičku. Moc, takový klobouček mám spíše. Ahoj, Andy. Jo, šumčičku, Adelko. No jo, to je dobrá večeře. Chlebíčkem z penanu. Jak se máš, Andy? Máš se dobře? Dobrou chuť. Andy, děkuju si zlatíčko, děkuju. Děkuju moc, Andy. Hezký večer. Vám všem taky, vydržte, já se jdu pro mikinku. Pro mikinku? Asi Adelce zima, nebo a stopení nefunguje? Vydržte, já musím otevřít. Jo, aha, ona si bere mikinku svého nového přítele, jo, aha. Jasně, no. Do koupelny a půjdeme dát do koše na vypraný prádlo. Prádlo. Děkuji moc. Děkuju. Kdybyste mi chtěli udělat radost, tak mám tady ve výzvě zlatý důl. Zlatý důl za 1000 koníků, no tak to se zbláznila, ne? Zlatý Ježíš. Děkuju za odběr, nevím sice, kdo mi ho dal. Ale i tak moc děkuju za odběr. Děkuju. Jedeme na hype. Každého odběru, co vydáte, děkuju. Jedeme snipe. Díky, díky. Vytahujeme z baťůšku. Jdeme uklízet rukavici. Toho prvku. Já se jdem učešu tadyhle to, protože už to mám takový, nevím. Takové jakoby... Kačenko, děkuji za srdce z prstu, jsi moc hodná. Stream z koupelny. Děkuju, Káčo. Ahoj, Adelko, prosím, odepiš na Instagramu. Já teďka... Bohužel nikomu neodepisu, moc se omlouvám. Já jsem taky dokonce Adelce psal včera na TikToku a stále jsem nedostal žádnou odpověď, takže snad se třeba dočkám časem. Já posílám teďka na odepisu, tak se omlouvám. No, jako by všiml jsem si takzvaně. Děkuju za lajky, děkuju za sledování, děkuju za dárečky, děkuju za sdílení. Moc si všeho od vás vážím a děkuju za to milujte, nebo to srdíčko s terčem, nebo jak se to jmenuje. No, děkuju za mžičky. Terčos. Moc si toho vážím. Jasně. Děkuju za růžičky. Děkuju za růžičky, Míšo. Máš ode mě follow. Co to znamená title gifter? Jakože title gifter? Jakože to je největší gifter tohohle streamu? Chápu to správně? Jakože hlavní ten nejvíce giftovaný člověk? Co poslal nejvíce dárků? A je zpátky. No jak dlabe, no jo Adelko, nech si chutnat. Jsem rád, že máš žaludek už lepší. Že už ti šmakuje. Já furt nevím, proč se ta Adela vypíná, jakoby. Míšo, děkuju za ružičku. Tě vypadá jak takové to morče, ne? Nebo křeček, jak vždycky si do těch vaků tady vždycky na držce vždycky dá tu potravu, ne? A tak to má. Jako i nafouknuté vždycky, ne? Tak Adelka taky to tak má prostě, nafouknuté líco, takzvaně se tam schovává zásoby potravy na další den. Děkuju moc za ty lajky. Ale Adel... Promiň, tady když nejsi Míša, jak se jmenuješ? Vydržte lidi, já se dám fakt radši pro odběratele, až mi to půjde. Jakoušek se má skvěle, děkuju Teresko. Jelikoušek se má parádně. Ahoj Michale. Ahoj Barbro. Nebudu tahat rikouška. Barikoušek bude klasicky někde schovaný pod postelí a bude tam takzvaně zalezlej. Ahoj Verčo. Tebrouchu, děkuji. Ahoj. Tohle připnuté moc hezky, Kačenko. Nepřestávej točit, seš nejlepší, děkuju.
Jasně, ale dobro, natáčí dál. Děkuji za srdíčkování, moc děkuji. Ahoj, dobrou chuť. Kdy bude hal? Já nevím. Děkuji. Jo, jo. Jaký týpek. Honzové oblečení sedí novému přítelovi. Já myslím, že její nový přítel má takzvaně svoje oblečení. Adel, budu tě podporovat. To je hezký, děkuji. Děkuji. Děkuji, děkuji. Za dárečky, za pochvalu. Co papáš, chleba se šunkou? Adelko, s plnou pusou se co? S plnou pusou se nemluví. Ahoj, Žanecko. Dobrou chuť a usmíj se. Žereš jak králík. No každopádně, moji melonkové, tady to trošku asi přetočíme, bo ten záznam má asi hodinu a 5 minut, já už to mám puštěné na 1,5 rychlost, to znamená, podíváme se i tak trošku dopředu, protože si myslím, že bude zpátky, víte kdo? Ano, ano, dámy a pánové, už to vidím. Bude zpátky na okýnku stará dobrá Olivka, která nahradila pozici nejlepšího kamaráda Amira. Se mnou nechtěl bavit, opravdu to je jedna věc. A za druhý bych se tady lidi chtěla Olivce za všechno strašně moc omluvit, protože jsem se opravdu... Prostě Adelka už je totálně v háji nahraná, už nemá s kým jiným streamovat, takže bohužel musela vytáhnout starou dobrou Olivku. ...chovala jak ten největší blbec tady na tom TikToku a upřímně lidi moc mě to mrzí, protože jsem se k Olivce nezachovala dobře. Říkala, že Olivka je podle ní Red Foxka, že to je ta stejná osoba, že už s ní nechce mít nic společného. Olivka to se mnou myslela dobře. No jasně, jakoby. Ať děkuju. A za měsíc klasicky to bude Olivka, je ta špatná a Amir to se mnou myslel dobře, takže Amir bude zpátky. Prostě ono to střídá ty kamarády, jsem zpátky, takové ty kamarádství na TikToku na 5 minut, to je opravdu velmi zvláštní. Dejte názor, jaký chcete v chatu. Nikdy si, dámy a pánové, nedělejte kamarády na TikToku, protože to je to nejhorší přátelství, jaké můžete mít. Děkuju za omluvu. Jinak jsem teďka úplně jako o Amirovi nemluvila, protože nevím, jak to jako s tebou myslel. No, oni mi psali lidi, že prý ukázal naši všechnu konverzaci z WhatsAppu a že o mě mluví hodně ošklivě s Babynou. Jakoby já jsem ten stream včera viděl a Amir tam neřekl vůbec nic špatného proti ní, jakože vůbec. Maximálně řekl, že to s ním myslí dobře, že prostě říkal, že jeho nějaký ten strýc zná toho týpka, že to není opravdu žádná dobrá partie pro naši Adelu, že to prostě s ním myslí dobře, snažil se jí to nějak vysvětlit a Adelka ho takzvaně odstřihla a urazila se. Jakoby ale opravdu Amir tam s tou Babynou nic špatného neříkali, ani s tou Alčou, jakoby nic špatného jsem tam neslyšel, že by jakoby řekli něco proti Adele nebo tak. Já jsem nějak teďka o Amirovi nemluvila, protože on o mě taky nemluví, mluví o mě Babyna, nevím proč, já jsem nikdy jako o ní nic špatného neřekla. Jinak počkej, víme vůbec, jak vypadá Olivka? Podle mě ona tam nikdy nebyla v tom streamu, ne? Ona tam jako vždycky mluví, ale má tam nějaký vánoční stromek nebo nějaký obrázek, ale podle mě Olivka jakože ona sama na tom streamu se nikdy neukázala. Napište mi do komentářů, pokud se nepletu. Ale nevím, nebudu řešit ostatní. Myslím, že jsem ji neviděl nikdy, no. Děkuju za omluvu. Ale já se budem bavit, nechci, bo to zase bude proti mě lidi. Klasicky. Lepší je lidi tady někoho neřešit. Přesně tak. Tak pojďte lidi, musíme vyhrát. Dobrý večer, Kačko. No už ti je líp. To je ten problém ta Adely, protože ona, že jo, vydělává primárně z těch duelů, že jo, vždycky řve, pojďme hype, pojďme snipe, vytahujeme z baťušku a tak dále a samozřejmě ten duel nemůžeš dělat sám, jak ještě chodila s tím Davčou nebo aj s tím Kuláskem, tak vždycky zebrala třeba jeho mobil, že jo, a měla 2 mobily a mohla ten duel dělat sama. Ale teďka, že ho její přítel nechce být na TikToku, nechce být na sociálních sítích, to znamená, že se svým přítelem duel dávat nemůže. To znamená, že potřebuje Olivku nebo někoho, s kým ten duel může dávat, že jo? Takže to je ten důvod, proč Adelka si musí tu Olivku udobřit, protože bez ní by ty duely neměla s kým dávat, podle mě. Jo, už je to lepší. To je hej, tak to si přehnala, co jsi tady napsala. Nikdo tady na Olivku nedávat nebude. A dost. To je v pohodě. A hlavně lidi, už ode mě nečekejte žádný sprostý slova, já chci mluvit už jenom slušně. Adelko, tohle si řekla za poslední měsíc tak 50krát a vždycky stejně do dalšího streamu tam mluvíš jak totální dlaždič a já to musím jako nějaký hňup vypípávat. Uvědomila lidi, že ani koukají i malí děti a nemůžu mluvit prostě. Adelo... Mm-hmm.
To je normálně jak seknutá kazeta. To není hezký, no. Já si myslím, že hlavně tohle i prostě u toho kluka vadilo těm lidem, jak to, jak prostě mluvíte prostě hrozně, no. Nebo urážíte. Já vím, že to vracíte těm lidem, co píšou, ale tím horší to potom je, no. Pojď to lidi, bude výzbečka. Tady píše Gábina, že Amir ukázal pouze screen, kde se tě zastává. Aha, to je jedno, ale nemluvil tam o mě hezky, já jsem tam byla. Ahoj, piškote. Ahoj, piškotku. Já se o něm tady bavit lidi nechci. Bude lepší, když koho nebudu řešit. Připak se to otáčí akorát proti mně. Je, ahoj, Tulinko, to mi připomněl, když jsi tady. Já jsem ti chtěla vrazit, jo, ty máš moderátora, tak dobrý, já jsem nevěděla, že jsi máš moderátora, Tulinko. Ale Olivce ho vrátím. Olivka je takzvaně zpátky moderátor. To je normálně furt dokola prostě. Baví se s ní, nebaví, bavím se sám s tím, nebavím se sám s tím, to je prostě furt na přeskáčku. Ale dej mi klidně jenom to stlumování, protože já pak jako těžko se dokazuje, že neblokuju, když prostě ty lidi, ale říkal to dneska někdo i u ty Alči, že jí to dělají, že prostě ona stlumí jenom nadávky a oni přejdou na druhou stranu a řeknou, že ti píšou, že tě mají rádi, takže... Ten moderátor. Tak, teď koukám lidi, jak ona se tam jmenuje, abych jí do toho našla. Jo, dvě měký. Nastavení, moderátoři, vydržte. Dvě měký. Ona streamuje s Olivkou a neví, jak se jmenuje Olivka. Ona pověd, Olivka, jo, počkej. O, L, dvě měké I. Tím hrát moderátor. Nemůžu, proč ji nemůžu najít? Tak lidi, tak potom, až skončíme ten stream, tak potom já si najdu, až přijde ke mně do chatu Olivka a dám jí moderátora. Tak to použil. Arelko, ona tam má ale jakoby to I z dlouhé I. Dvě dlouhé I. To nejsou jakože krátké I. To nejde. Nevím, proč to takhle nejde. Arelko, no to je jen. Nevím, co s tím je. Škoda slov. Ježiš, děkuju, neblázněte. Nikol, tady o té paní se vůbec jako bavit nebudu. Já jsem jí napsala zprávu docela jako dlouhou, slušnou. Snažila jsem se něco vysvětlit, paní mi odepsala, neuměla ani pozdravit. Takže vůbec si nebudu řešit, ať si jede na YouTube, co chce. Koho myslíš teďka, jakoby, jakou paní? Adélko, minule mě tvůj moderátor blokuje. Tu Redfoxku myslí? Jen tak, byl to Amir, prosím, odblokuj. Já vím, Amir už je to, Amir už je to moderátora. Lidi, tady o tom se bavit nebudu, to se vyjasnilo. Na tom YouTube kanále to je někdo jiný. Tak aspoň, že Anelka neřekla, že například, já nevím, někdo, kdo s ní streamuje, tak je strážce internetu, to by bylo asi... O tohle nebudu bavit. Zvláštní. Nebavím se s Babynou, protože je na jeho straně. Říkám, kámo, já se urazil na tu Babynu úplně bez důvodu, jenom protože Babyna byla na okýnku včera s Amirem, tak z toho důvodu řekla, o tak papá Babyno, ale Adelko, ta Babyna, i ten Amir, i ta Alča, to s tebou myslí dobře, rozumíš? A nebudu to tady už prosím řešit, já se k tomu nechci vracet, nechci to řešit. Prostě ne, se už nebavím, bavit nebudu a tím to hasne. Adelko, tohle si normálně nahraju a zpátky, jak se s nima budeš bavit, tak to hnedka normálně stříhnu takovej další sestřih a udělám Adelka a její lži a tam skýrám, jak je co řekla a potom jak řekla úplně ten opak, víš co, vždycky to. Děkuju za ružičky. Ale běžte podpořit i Olivku. Ne, dobrý, tak já to mám tak. Jak se máš, jo, už se mám líp. Olivka takzvaně prohrává, kámo, 900 bodíků proti 39. Olivku vůbec nikdo nesleduje, prostě. Já streamy o ty úkoly nedělám. Děkuju za korunku, tak co vám je. Ale děkuju moc všem, i za ty lajky, i za sledování. Tady píše nějaká Nela, jestli nechceš stříhačku zadarmo, asi kadeřnici. Stříhačku, Adelko, já ti takzvaně co? Já ti takzvaně můžu stříhat videa, kdyby si chtěla, ozvi se mi a domluvíme se. Že jí to baví. Děkuju. Nepotřebuje. Já když potřebujou konečky, tak se to udělám sama doma. Hlavně ať je Adelko, Adelko i miminko zdraví. Anebo ti ostříhám takzvaně i ty tvoje vlásky. Stačí říct, domluvíme se. Ty čekáš nějaký miminko? Ne. Já umím stříhat videa, vlasy, všechno, jakoby já jsem takovej multitalentovaný čávo. Tak ne, Nikolko nečeká. Až v budoucnu. Držte, já mám pro určitý komentáře, prostě blokovat musím. Jo, aha, ne, myslím videa stříhat a zkrášlovat. Tak ne... No to říkám, domluvíme se, Adelko, napiš mi, dám nějakou nabídku a můžeme si o tom promluvit v pohodě, jakoby. Vlasy, ale videa. No, nepotřebuji videa. Ježíš, neblázněte. No, nepotřebuje videa, kámo, Adelko, ty videa, to je tvůj zdroj příjmu, to je tvoje podnikání. Kdyby si nebyla tak lenivá a vydávala aspoň ty tvoje záznamy streamu, tak by si mohla vydělat každý den nějakou tu korunku navíc, ale samozřejmě chápu, stříhat ty videa, vypípávat ty sprosté slova a tak dále.
To je taky jako by dá nějakou práci, že jo? Takže a ty a práce to nejde k sobě, že jo? Ty a práce to to vůbec jakoby to nejde dokupit ty dvě slova. Děkuju. Je, děkuju. Nepotřebuje videa. A já má svůj styl. Já budu... Svůj styl! jakoby hodně zvláštní takový jakoby styl, ale... To všem líbí. Přítelovi a ten věc, když tak bude stříhat. Když tak má přítele, který to umí stříhat. Je vlastně i přítel je programátor, no tak Adelko, ten ti bude dělat náhleďáky na videa, všechno, stačí mu říct? Asi tě může pozdravit, ale nevím, jak tě mám nazvat. Máš tady sluchátko a medvídka. Ahoj, může mě prosím pozdravit Áďa. Teď vyšlo video, čekejte. Jo, to jsem viděl. Ježiš, neřeš takovou fakt, ten taky vydává samý lži. Já už fakt normálně začínám být dočenej, že pořád ona jenom ten fat dead, já normálně začínám žárlit. Fadidovi se taky bavit nebudu, nebo se budu akorát rozčilovat. Tak ta Nikol píše, je, tak to pardon, já myslela, že jí bylo špatně skrz těhotenství, tak to se omlouvám. Ne, v pohodě mě bylo špatně, protože jsem měla angínu. Měla takzvaně angínu od žaludku, no tak dobře, no. Dobrý chorobopis. Já vím, že Amir o něm nemluvil hezky, to by moc dobře. Ale zase nemluvil ani špatně úplně. Ale jako, co jsem z toho slyšela, tak... Věci, které nejsou pravda. Ano, že tě chtěl upozornit na toho pána, no já ho neznám, takže já nevím. Jo, ale vůbec ho nezná, tak ať se ho nebere Amir do huby. Mýho chlapa se bere do huby, nebude nikdo. Tady toho zrovna fakt ne. Jo, dobře jde život? Nahorou, moc dobře. Padneš na hubu? No, určitě. Laurí, děkuju za osetíčkování. Můžete jí tohle pozdravit, Áďu? Nebo to máš pro odběratele jenom? Mm. No, tak běžte zdravit. Ale já nečtu komentáře, protože nejsou hezký. Adelko, tvoje komentáře nejsou hezký, protože co? Jakou si tu komunitu uděláš, takovou ji budeš mít? Jsi zablokoval Alču, protože na Amirový straně a byla u něho taky na okně, takže toto. A říkám, aj Alča to odnesla, kámo, a tam vůbec nic špatného neřekla, kámo. Vůbec nic, jakože, ale vůbec nic. A hned prostě Alča do bloku, čus. Víš co, jenom bo tam prostě byla včera s něma. On to myslel dobře, jasně. Hele, já vám to řeknu asi takhle. Jaký by to bylo Amirovi, kdybych se mu začala navážet do přítele, taky by se mu to nelíbilo? Adelko, ale Amir akorát tam říkal věci, které údajně slyšel od svého strýce nebo tchána, nebo co tam říkal, takže asi ty informace má z první ruky a o tom přítelovi už něco ví a ví o něm více věcí než ty. Protože co? Protože ty s ním seš, já nevím, 14 dnů? Ani ne možná? To je úplně stejný. Já nevím prostě. Jak říkám, jakože aktuálně ten přítel nic špatného naší Adele neprovedl, takže čas ukáže, kdo měl pravdu, jestli Amir anebo se pletl. Každopádně budeme to pozorovat a uvidíme, jak se ten vztah bude vyvíjet. No jo, no tak já mám svoji hlavu, tak prostě... Tak jestli to je špatný, tak si na to musí přijít sama, no. Že to píše milion holek, že ten pán je podvodník. Není a budu se ho zastávat. No, tak to slyšíte. To je vždycky v každém vztahu, jakoby. On se opakuje jak normálně nějaká rozbitá deska. Tak s tím prostě nic neuděláte. A říkám, konečně tohle je první vztah. Vždycky v těch předchozích vztahách to bylo, že Adela tam nosila kalhoty, Adela tam byla ten, řekněme, dominantní v tom vztahu, ale teďka Adela musí poslouchat a to si myslím, že je pro ní velká změna, takže uvidíme, jak tahle ta výměna rolí u ní se projeví a jak dlouho jim to vydrží. Tady komentář, chceme zpět Šobiny a Nelu Elu. Nevím, lidi, když jedou streamy i proti mě, tak nevím. Opět zase. To je prostě ten TikTok, kámo. Kamarád a druhý den už kamarád není. A ženatý byl ale 8 měsíců a ne 8 let. Starejte se o sebe. Ženatý byl 8 měsíců, ne 8 let Adela. Starejte se o sebe. Jako taky se mi nějaké ty věci tam úplně nezdály. Ale tak jakoby, jak říkám, čas ukáže, jak se věci mají. Já se tady bavit nebudu, to je moje soukromá věc. A zastávat se ho teda budu. Tak. Nebo jak Adelka říkala, že má čistý rejstřík, Amir říkal, že ten rejstřík vůbec čistý nemá. Adela potom tvrdila, že dokonce ten jeho rejstřík viděla, ale potom říkala něco ve stylu, že však on chodil do práce, kdyby ten rejstřík neměl čistý, tak nemůže chodit do práce, takže podle mě žádný rejstřík vůbec neviděla a soudí podle toho, že tedy pracuje, takže ten rejstřík musí mít v pohodě, nebo já nevím, prostě jak říkám, necháme se překvapit, jak to bude dále se vyvíjet.
Ado, slyšela. Když ty nebudu se ptát, asi nepište to, ona to nechce slyšet. A... Nemůžete lidi zkousnout to, že jsem konečně šťastná? Adelko, ty jsi v každém vztahu byla šťastná. V každém. Protože vy byste mě nejradši viděli samotnou. Adelko, mi je to úplně jedno, choď si s kým chceš, buď si s kým chceš. Je to opravdu úplně burst, ale potom za mnou nechodí. Měli jste pravdu, on fakt byl takovej, ježišmarja. Rikoušek někde je určitě pod postelí, nebo někde. No. Někde bude Rikoušek, to je jedno, to je nějaký čokl, jenom víš co, to je jedno, kde je prostě, ať si dělá, co chce. To je fakt přístup parádní, no. A jestli ještě koukou takový komentáře, tak to pro odběratele budete mít smůlu. Jasně, jo. Marlenko, myslíme, no. Tak uvidíme. Jako podle mě i ta Olivka teďka vypadá, že by jí nejradši něco řekla, ale radši je potichu, protože ví, že hnedka by šla taky do bloku jako ostatní, takže Olivka radši se takzvaně krotí. Arelka to vyplásí, takže to trošku přetočíme. Jo, já jsem taky říkala, že nebudu. Nebudu. A že budu na video od reakčních kanálů. Adelko, ty na moje videa koukáš, já to dobře vím, takže nedělej, že mě nesleduješ, protože vím, že koukáš na každé moje video, takže... To mi děkuju za výhru. Neskouší nám tady takové tady ty finty. Tady píše furt komentář někdo, zeptáš se Adel, jestli nepozdraví 9B, prosím. 9B. Nějaký nick. Tak jaká třída asi, ne? 9B. Já ale neřeším už ty komentáře lidi a reakční kanály taky nesleduju, já sleduju svoje rodinné případy a sousedské případy. Sousedské případy a rodinné případy a její oblíbený italsko-španělský seriál na kanálu Disney+. Aďo, ty znáš Tom EXX? Ne. Zeptáš se, jestli nepůjde na duel? Ne. Ne, Toma. Ne. Ani náhodou. Že si musí rozhodnout ahoj, sama. Ano, Marlenko. Ahoj, Toxic Bike. Pozdraví přítelkyni a dítě. Ahoj, Ivanko. Jasně. Kači, děkuju. Nikolo, dítě to říkáme, teď se tady o tom bavíme, píše tady Nikol. Adela je naivní, proč jí něco neřeknete? Tak dítě to říkají lidi okolo. A Aďa říká, že ne, tak jako nemůžeme jí přece nic vymlouvat. Nelinko, děkuju za ružičku. Lidi, jestli nechcete být udávány na policajtech, což už asi začnu dělat a dávat... Zas vyhrožování, trestní oznámení, policie, to je furt kámo dokola. Na vás trestní oznámení, tak s láska mýho přítela neberte do huby, děkuji. Niko, o jaký čísla, nebo co? Jako to by asi jde o číslo. A teď nechci prostě lidi mluvit prostě. Nechci prostě. Musím začít mluvit prostě slušně. Adelo, ti to nikdy nevydrží, ty jeden den mluvíš prostě a druhý den zase slušně, pak zase sprostě. Nikdy, no to je jedno kámo, to je normálně, to nemám nervy už ani. Je to hezky, když se na streamu mluví prostě. Je, děkuju za kordíka. Kordíkos. Adelku zajímá více ten kordík, ten gift, než její aktuální reálný pejsek, který je někde v bytě, Adelka ani neví kde je, protože co? Protože ten virtuální korčík za penízky zajímá daleko více než ten chudák Rikoušek. Děkuji za srdce z prstu. Lidi, já bych ráda změnila téma, jo, díky. Tak jaké máme nové téma? V tu taky, protože tady ani nejsou nadávky, jako vždycky. Děkuji. Ale jenom Amir a ten přítel. Nic jiného tady v tom chatu není. Já to řešit nebudu, já se ho prostě budu zastávat. Tak jasně, že lidi řeší to, co je jakoby aktuální, víš co? Zastát na jeho straně. Dagmar, vítej a děkuju. Konečně jsem zbavila toho příživníka a byl akorát jich celý. Já už tu komentáře. Děkuju za konfety. Kristi, děkuju za dotaz. Měla jsem se dobře. Tady Edit píše. Ahoj, můžeš prosím říct Adelce, že miluju její hauly. Děkuji. Já myslím, že asi nemůžeš moderátora. Ne, já tady mám svý moderátory. Lidi, ještě chvilku se na to chovejte v tom chatu a já to nabro odběratele, jo? Kačko, Amir, nevím, myslím, že když napíšeš Amir. No trošku to ještě přetočíme, protože mi to přijde, že to je takzvaně pořád dokola to stejné téma, takže uvidíme. A už vypadl duel s Olivkou a uvidíme, co nám teda řekne. Děkuju. Ahoj. Katrino, děkuju. Nelly, děkuju za ružičky. Tady na live TikTok řekl, ať mě blokneš a ty si to udělala. Měl jsem blok na jiném TikToku, toto je můj fake. Aha, to mě mrzí, no to promiň. Promiň, to no. To se omlouvám. To stává, jakoby chyba. Ale už se s tím Amirem nebavím. To je furt dokola, ahoj, kámo. Ještě jednou. Ahoj, Marlenko. Furt, Amir. Děkuju za dárečky, moc si toho vážím. Přítel, Amir.
Děkuju za srdce z prstu. Klaruško, děkuju za ružičku, vy jste úžasný lidi. Já nestihám mi dát sledování. Mohla bych s tebou někdy na okno. Kristý, já nedávám cizí lidi na okno, já spíš teďka chci streamovat sama, ale... Dáme některým lidem druhý šance. No, jakoby opravdu nic zajímavého se tam nestalo, pořád dokola. Nechte mého přítele, on není žádný podvodník, on je nejlepší, já ho miluji, já se ho nikdy nevzdám, Amir je takzvaný darebák a tak dále, prostě furt dokola, celý stream, celou hodinu. Nic jiného se tam neřešilo. Každopádně, moji malonkové, napište mi do komentáře, jak se vám tohleto líbilo, napište si váš odhad, jak dlouho podle vás Arelka s tímhletím novým přítelem, údajným Pepou, vydrží a já se na vás těším klasicky u další reakce. Pokud někdo z vás ještě náhodou nemá odběr, tak ho tam můžete naklikat, aby vám neutekly žádné nově vydané videa. Takže jo, vidíme se, citronkové, a čusík. Pšiu.